Do muzea města Ústí nad Labem se po roce opět vrátila Labská královna. Postava ze stejnojmenné knihy plné pohádek, báchorek a pověstí muzeum na jeden den změnila v pohádkové místo se skřítky a bajnými postavami. Město Ústí nad Labem se ve spolupráci s muzeem města na dnešní den připravilo akci Pohádkový den s Labskou královnou. Akce probíhá od 9 hodin a návštěvníci se mohou těšit na komentované prohlídky, které jsme si připravili formou živých obrazů na téma Labské královny. A herci nám pro tuto příležitost využili krásné prostory výstavní na téma starých pověstí českých. Od rána se také děti mohou zúčastnit soutěží, které si pro ně připravila Martina Kautská z muzejní pedagogiky, a na závěr těchto soutěží si mohou dostat dárek přímo z rukou Labské královny. Pracovníci muzejní pedagogiky si pro děti připravili celkem 5 soutěžních stanovišť, na kterých malí odvážlivci výměnou za soutěžní razítka plnili řadu různorodých úkolů. Máme tady skřítky, máme tady rytíře zlého z Větruše, máme tady obra a Fridricha a Heinricha, kteří stavěli kostel ve Valtířově. Takže těchto 5 pohádek jsme si připravili ty soutěže. Pohádkový den s Labskou královnou se jako obvykle vydařil. Bájná panovnice byla stejně jako v minulých letech neobyčejně štědrá a krásnými hodnotnými cenami odměnila desítky dětí. Všichni teď doufají, že cestu do muzea najde i příští rok.